Karta z týmu Tomáš Šiko, karta číslo 4. Místo druhé celkově, stejně jako více první i více druhé, vybojoval MC Svoboda a zkusíme fanfáru pro vítěze. Tak to byla známka, jako by se stalo vítězem, celkovým vítězem všech z se tady Kabelčík stává francouzský reprezentant v barvách buksářská týmu Saliven Žilen, startom číslo 211. Saliven Žilen, že možná by to chtělo s tím mikrofonem jít před ty diváky, no. Já vím, že se snaží tam třeba udělat rozhovor, ale vypadává to prostě. Ano, to jsem chtěl zkusit rozhovory, ale si to nebudeme zkoušet. Ještě předáme Red Plate pro lídra seriálu, předá ho Richard Girony a patří Sullivanu Žilenovi.